každý, kdo vládne, by si vždycky přál, pokud to není nějaký osvícený vládce, by si vždycky přál, aby měl víc moci, aby mu míň do toho lidi kecali, aby mu míň do toho házeli vidle, aby měl míň opozice, aby lidi mu do toho nekecali, aby mohl ty svoje biznisy dělat tak, jak potřebuje, aby mu to dobře fungovalo, aby mohl ty peníze přesouvat tak, jak potřebuje. A to, co mu v tom nejvíc překáží, jsou lidi. On potřebuje v demokracii, potřebuje ten vládce, aby dostal od lidí mandát, aby byl zvolený a potom, aby mohl dělat to, co chce. A to, co mu v tom překáží, jsou lidi, jsou občani, když jsou nespokojení. To nejhorší pro ně je, když protestujou, a to úplně nejhorší je, když se stane vzpoura, když se stane povstání. Vzpoura, to je to, čeho se každý totalitní politik bojí. A nejšťastnější je, když se mu podaří přesvědčit lidi o tom, že demonstrace nemají smysl, že protestovat nemá smysl, že opozice proti tomu režimu nemá smysl. A úplně nejlepší je, když se mu podaří vytvořit jakousi falešnou opozici, která v tom státě hraje tu roli té opozice. A hraje to divadlo, že tady vlastně je demokracie, že tady my vládneme, ale my tady máme proti sobě tu opozici a ta opozice je proti nám a my s nimi bojujeme názorově a my jsme kontrolovaní, protože máme tu opozici a teď ve volbách lidi jdou a vy máte možnost volit tu opozici. Tohle je ideální stav pro totalitu. Na jedné straně představa, že lidi mají možnost volby, protože lidi potřebují mít možnost volby, aby se ukolíbali, a na druhou stranu možnost, aby ty politici mohli dělat, co chtějí. Podívejte se,